Imperium's Age of Alexander. Big expansion of the 4X Grand Strategy Imperium's Greek Wars. 18 playable factions, including Persian Satrapies and Sparta. Huge map spanning from Carthage in the west to Caspian Sea in the east. From freezing Alps to the heat of Sahara in the south. New unit types serving in Roman and Carthaginian armies. New mechanics for this campaign, as well as the original Greek Wars map. Military and reserves can temporarily join state economy, while building regional capitals helps fight state corruption. Specialized facilities add a strategic layer to economic planning, while emissaries bring new level of diplomatic maneuvers that you will love or hate. Accept the challenge, walk your nation through these turbulent times, and become one of the best generals in history of humankind. Zdravím Tightrot, vítám vás u nového videa. Je to celkem nedávno, aspoň na naše poměry, co jsme tady měli Imperium z Greek Wars, českou to gamesku, patřící do žánru takzvaných 4X strategií, to znamená Explore, Expand, Exploit a Exterminate, česky něco jako proskoumej, rozšiřuj, využívej a vyhlaď. Zkrátka hry typu staré dobré civilizace. Musím ale říct, že v tomhle tom žánru jsem i jakože fakt špatný. Možná je to tím, že nemám trpělivost učit se všechny ty promakané a pokročilé herní mechaniky. Pro mě to zkrátka je, tady jsme my, tamhle jsou oni. No a je třeba je zlikvidovat. Ale někteří lidé jsou nepoučitelní, takže tady teď máme DLCčko Imperium's Age of Alexander, které vyšlo dneska. A když jsem uvažoval, jak pojmout tady tohle video, tak mi došlo, že v původním Imperium z Greek Wars nemám odehráno ani zdaleka tolik, abych byl schopný docenit a hlavně vám ukázat všechna ta vylepšení a vyšperkování herních mechanik. No a napadlo mě, že bychom se na to mohli podívat tak nějak víc po barbarsku. Zkrátka, že zkusíme, kolik rozdílů poznáme, tak říkajíc, ze startu na první dobrou. Takže si dáme jednoho hráče, novou hru. No a první rozdíl je, že kromě mapy Peloponés a starověkého Řecka, samozřejmě generovaného světa, tak tady máme taky mapu pro Age of Alexander, která ale tak nějak klame tělem, protože ačkoliv, já si to jenom ověřím, jo, která teda ačkoliv zobrazuje v podstatě celé Středomoří, část Ruska, Blízký východ až někam po Indii, tak velikostně v podstatě odpovídá starověkému Řecku. OK. Druhý rozdíl hned takhle z první. Jo. A tohle to mě rozčiluje a rozčilovalo mě to už u původní hry. Ona občas, ta hra, z nějakého důvodu vám restartuje nastavení hlasitosti zvuku. Ale ne, že by se pohnulo šoupátko, prostě se to resetuje na stovku. A vy potom musíte udělat, že si to přenastavíte trošku víc nebo trošku míň a zpátky na hodnotu, kterou potřebujete. Tenhle ten bug není opravený, no co? Hádám, že s vydáním nového DLC tak byla spousta jiných starostí, ale snad se na to někdo
brzo podívá. Tak jo, u čeho jsme to byli? Druhý rozdíl. Jasně. Makedonii už totiž nešéfuje taťka Filip, který jako první přišel na to, že větší znamená lepší, a tak do nepřátel začal šťouchat 6metrovými bydly, ale jeho neméně talentovaný syn Alexander, jeho mamka teda tvrdila, že je syn jako boha, jo, ale známe to. Každopádně Alexander věřil, že veškeré hádanky a problémy se dají řešit ostrou čepelí. Teď samozřejmě narážím na proslulý gordický úzel, ale to není to jediné, čím se tenhle ten mladý a talentovaný, dá se říct i nadějný, vojevůdce zapsal do historie. Neméně slavná je jeho taktika obklíčení mnohem početnějšího nepřítele, takzvané kladivo a kovadlina, nebo například založení budoucího hlavního města na hrobu vašeho koně, a nebo v neposlední řadě se mi zase restartoval ten zvuk. No, uvidíme, jestli to bude dělat přímo ve hře, nebo je to jen problém tady tohodle z toho menu. Jo. Poslední věc, čím se Alexander proslavil, tak byla pracovní cesta do Indie, na kterou vyrazil neočkován, což by mu dneska rozhodně neprošlo. Tak jo, co tady máme dál? Moment, co tady máme dál? Jasně. Třetí rozdíl tak je, že tady jsou známější, troufám si říct, i populárnější starověké frakce. Můj oblíbenec Kartágo a hlavně teda Římská republika, která si ale může nechat zdát nejen o nějaké světovládě, ale například i o legiích. Tohle bylo. Hra za tento stát je opravdu obtížná. Aha. No to úplně nevadí, když dostat přes držku, tak aspoň stylově. Tak jo. Morálka armády, korupce? Korupce tam taky, myslím, nebyla, ne? Tady si nejsem úplně jistý. Generálové tam byli, jasně, náhodné události, promíchaný technologický strom, morálka. Nevím, jestli něco dalšího, ale mám takový pocit, že korupce v původním Imperium z Greek Wars tak nehrála vůbec žádnou roli, nebo aspoň teda do té fáze, do které jsem se byl za těch několik málo hodin schopný dostat. Bereme to teda jako čtvrtý rozdíl? Ale jo, je to můj seznam, bereme to jako čtvrtý rozdíl. Nutné opravy. Opravte a obnovte provoz poškozených měst a budov co nejdříve. Přerušená produkce poškozených budov může negativně ovlivnit celou ekonomiku. Děkuji za tip. Výborně. Tak. Jídlo je kriticky důležitý zdroj. Jo, taky mám hlad. Ale véč a bude až po práci. Vítejte, mí ctihodné lidé Římské republiky, děkuji. Tak jo, scénario začíná. Nový makedonský král Alexander zdědil relativně silnou zemi. Jeho otec sjednotil celé Řecko. Ustálil makedonské hranice se sousedními Tráky a Ilyry. A Alexander doufá, že bude moci pokračovat v jeho cestě za světovládou. Jo, taková perlička, takový drp. Říká se, že Filipovu smrt
si objednala jeho manželka, matka Alexandra, protože se jí nelíbilo, že synáček ještě není u vlády, ale to jsou samozřejmě jen nepodložené pomluvy. Italský poloostrov se svými úrodnými poli a bohatými doly nabízí skvělé podmínky pro rychlý hospodářský rozvoj, který ale maří dekády válek mezi latinskými kmeny, jen zatím nenašli svého vítěze. OK, tak jo. Římané mají Řím, Terracínu. Já se musím jenom rychle zorientovat. Jak to tady celé funguje? Některé věci jsou mi povědomé. To logo mi povědomé samozřejmě není. Tak, zahraniční vztahy. Forma vlády republika. Na to máme nějaké bonusy a nějaké postihy, klasika. Nic se neskoumá. Tak jo, výzkum. Výzkum vypadá povědomně. Jestli tady přibyly nějaké věci, těžko říct. My nemůžeme zkoumat teď nic jiného. Moment, počkat, ale my si můžeme zkoumat chrámy, uctívání bohů, co nám to dá? Výcvik ve zbraní, jasně, ale já bych radši možná nějaké trošku pošetřil. Jenže to chce strašně hodně. To chce jako kotel prostě všeho. Kotel. Astrologie 6 tahů. Ražba mincí. Dobré, dáme si zkoumat uctívání bohů. Tak. Jo, to se nám musí teprve přepočítat po otočení tahu, že jo? Tím pádem, co tady my kde máme? Diplomacie. Nejdřív se podíváme, kdo je kámoš a kdo žrádlo. Samnie je žrádlo. Kámoš teda rozhodně ne. Dobře. Dokud nevíme, jaké máme zdroje, my tady máme zlatý důl. Uhelný důl, železný důl, jediné co nemáme, tak je kamenolom. Tady je kamenolom. Kamenolom. Dobrá, když sebereme kamenolom, tak by to mohlo teoreticky fungovat, hele. Dobrá, já ani nevím, jestli mám dost jídla, jestli produkuju nebo ne. Tak, tady máme co postavit. Jízdní peltasti, jo. To mi došlo až docela jako pozdě, že ty specializace těch měst neznamenají specializace. Tedy, že dané město produkuje vybrané jednotky lépe, ale specializace v podstatě znamená, že je vůbec může produkovat. Tím pádem, když má Řím specializaci na peltasty a osadníky, tak může verbovat peltasty a osadníky. Tady máte čluny a specializaci člun a jízdní peltasti a můžete člun a jízdní peltasti. A jak málo stačí k radosti, když pochopíte nějakou naprosto zjevnou věc. A dobrá. Hele, obchodovat zatím asi nebudem. Válčit s Kartágem asi taky jako nebudem. Co? Myslím, že ne, když už nepřítele máme, že jo. Tohle je co? Jednotka uvnitř. Jízdní peltasti, proč je červená? Nemáte na místě do zdrojů. V záloze. Duolingusová jednotka. To jsou ti peltasti, ne? Normálně bych je mohl vzít a vytáhnout, já je vytáhnout nemůžu, takže armáda v záloze. Pátý rozdíl,
Armády můžete dávat do zálohy, ať už to znamená cokoliv? Hádám, že to zjistíme. OK. Teoreticky bychom mohli dát něco stavět. Asi si zajistíme nejdřív jídlo, to znamená dáme si budovat pole kolem Říma. Řím, jo, tady všude můžou být pole, protože tohle produkuje jídlo, tohle produkuje něco málo dřeva, ale úplně minimum, jo. Na dřevo budeme muset postavit město v horách nebo něco zabrat. Tak jo. Já bych potřeboval peltastí, děkuji. Tam se nedokážu dostat? Jo, dokážu, ale musím tam zaútočit. Tak to jako úplně nechci teďko. Můžeme jít tady dolů? To jsme zase stihli. Každopádně, pokud někoho překvapuje, že Římani mají peltasty, tak to není vůbec nic neobvyklého v téhle té době. Jo? Římani začínali jako jakýkoliv jiní Řekové, tedy bojovali ve falangách. Pokud se nepletu, když tak mě opravte v komentářích, jo? Ale pokud se nepletu, tak Římané začali používat centurie a zahodili prostě v koncept falang a používání dlouhých kopí ve válce s Etrusky, někde v vnitrozemí Itálie, hornatá krajina, relativně neprostupné lesy, že jo, v té době ještě. A tam falanga byla děsně nepraktická, to znamená Římané zahodili kopí, rozdělili falangu, která byla klasicky 100-100, že jo, tak to rozdělili na prostě desetiny, na 100 členné oddíly, které byly schopny v tom těžkém terénu lépe manévrovat, doháně zdrhající nepřátelé, protože Etruskové samozřejmě bojovali takovým gerilovým způsobem. No a tím vznikly centurie a pozdější způsob římského boje. A do legií to začali spojovat až posléze, kdy narazili na velké státní celky, jo, se silnýma početnýma armádama a ty malé oddíly už jako nebyly dost, už to nebyla dost velká síla, kterou jste mohli někam poslat. Takže pospojovali, aby dokázali jako se vyrovnat zase nepřátelům. Plus bojovali v Africe, tam jsou roviny, že jo, a tak dále, v Galii jsou roviny a podobně. Tak jo, tím pádem na legionáře si budeme muset ještě počkat, tím méně nebo tím déle na legionáře v lamelové zbroji, o které doháje si nemůžu zapamatovat, jak se jí říkalo. Každopádně na to máme ještě čas. Nejdřív musíme od Galů skopírovat kroužkovou zbroj, od Iberů skopírovat Pilas. Jo, na to, že to všechno byli barbaři, tak ty jejich vynálezy jsme docela používali, že jo, páni Římané. No nic. Převrátíme tah, nebo co budeme dělat ještě? Já si myslím, že už nic jako moc dělat nemůžem. Moment. Jo, nemáme žádnou jednotku, která by byla schopná se pouhnout. Máme jedny peltasty, jednoho stavitele. Osadníka, mohl bych zkusit osadníka 10-10. Ne, dobré, já teda chci zjistit, co dělá ta jednotka v záloze, nebo jak se teda k ní dostanu. Převrátíme teda tak. Kolik tedy máme rozdílů? Máme. To je zmetek. On mi zrušil důl. Jmenování emisara. Emisary taky neznám. Takže počítáme rozdíly, jo? Mapa, Alexander, populárnější frakce, korupce, jednotka v záloze, šestka je emisar.
cizích přátelských městech chválit nebo pomluvat jiné hráče. Dobře, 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 dobře. Takže potřebujeme někam poslat emisára, jo, evidentně. Ale proč mi ten blbec tady zrušil důl, to fakt nevím. Umří. Barbar zatracený. Vítězství. OK. O, já tady potřebuju tebe. Můžeš mi říct, proč jako chcípáš? Co ti kdo udělal, že musíš umírat? Pojď sem. Založ mi tady další políčko. Šestset šest mužů. Nomád. Postrach? O, výborně. Že nepřátelské jednotka ztrácí vůli bojovat. Super. A já bych teda teďko se rád podíval na moje příjmy, když dovolíte. Zlato, uhlí, kámen nemám. Železo, jídlo. Jídla máme dost, koukám. Dřevo nemáme. Vzdělanost, vliv, otroci, obyvatelstvo. Obyvatelstvo nám upadá. Takže první věc. Zvedneme si porodnost. Nesmí nám chcípat obyvatelstvo. Bez toho se nehnem. Tak. Zase bude přepočet až příští kolo, jasně. Dobrá, a tak to. Jak si ten nomad tady dovolil normálně naběhnout? A ještě mi zničí zlatý důl. Tak jo, bych měl mít, ne? Třeba další peltosti. Tak, super. Takže máme peltosti. Kde mám toho emisara? Musím podívat. Tady. Povolat do aktivní služby. A, takže jsou tady jednotky v záloze, super. Jo, takže jednotka v záloze je, že za ní neplatíte údržbu. O, to je dobré. To je dobré, to je dobré. Tak. Osadník, ten tady jede. No jo, jenomže já bych potřeboval. Já jsem dal verbovat, že? Já jsem dal verbovat. Tak jo, moment, ještě se podíváme tady. Otevřít vlá... Jmenování emisara, ano, síť zvědů, hry. Co dělají hry? Ukázat při... Náklonnost lidu na to kašlu. Emisar... Ty bláho, na to nemám hlavně. OK, jmenujeme emisara. Nový emisar ve vašich službách čeká na svoji misi. Nemůže útočit, takže hej, doufám, že to není něco jak generál, že v podstatě chcípne, jo? Zkusíme se dostat někde do toho, našim novým kamarádům. Máme nějaký nový kamarád. Tak, zrušit akci. Dobré, ty se nemůžeš hýbat, beru. Ty se nemůžeš hýbat. Tak, Řím tady čelí docela drtivému útoku barbarů. Jsou to barbaři, když jsou ještě z Itálie? Protože to barbar byl kdokoliv zatím, za Prusmikama a Valpách, ne? Ne před Prusmikama a Valpách. Tak jo, a teda já jsem v háji s tím šutrem, ne? Mám také podezření. Železo, kámen. Něco málo kamene máme. Zkusíme zabrát potom kamenolomy. A tady je totiž kamenolom, který bychom teoreticky zabrat mohli, že? OK, převrátíme tah. Ty kráso, další. Jsem se měl opevnit někde. Uhum.
Město Roma v Latium vybudoval lepší kulová hradba. Naše zásoby jsou téměř pryč. Zlato, no jo. No. Chápu, však plánuju, však neboj se. Příští 5 let všecko bude. Tak, jdeme sem. Zabereme zlatidu, možná teda. Tak, já bych potřeboval zničit jednotku, to nechci. Jak jsou na tom zlato? Parada, máme brutální minus. Máme brutální minus, to je super. Jsem si vždycky přál. A já to tady nemůžu postavit, to je to. Bych mohl možná dovážet, čeho máme hodně? Otroci, jídla máme brutálně hodně, takže zkusíme obchodovat. Zkusíme obchodovat. Tak to. Kterých má dostatek, takže my musíme najít někoho, kdo tady jídlo nemá. Sparta. Tak, já ti dám jídlo. Jdeme 5. Dobře, dám ti 6. Ty nemáš jídlo a dáš mi zlato. Tak jo. Můj návrh. Blbý je, že my se to dozvíme až příští kolo. Tak jo, dostatek zlato. Tady. Bosporské království. Zase jídlo. Mám teď jídla docela dost, takže v pohodě. Zlato. Tak, teoreticky. Nemyslím si, že mi tady všichni vezmou něco, jo, ale zkusíme ještě tak jako s Kolchidou, ale tak jako lehce. Nemyslím si, že mi to všichni vezmou, jo, ale ale mohli by, ale obchod tady funguje stejně. Obchod tady funguje stejně. Tak jo. Tady mám jednotku, která mi je k ničemu. Tady mám tebe. Nedostatek pohybu. Nedostatek zdrojů. No. Ale já musím trošku, já musím asi zdrhnout, nemůžu, aha, dobře. To nevadí. To nevadí, hele, v pohodě. Tady to zase počkat. Jo, počkat, tohle není moje jízda, to je ten emisár, aha, dobrý, tak počkat. My se nechceme, aby dostal přes držku. A ty bys taky teoreticky mohl zdrhnout, že jo? Protože pak dostaneš přes držku i ty a to nebude dobrý. Tak a dáme si. Já bych rád. Vy ještě nejste. Ty ještě můžeš, ale ty nechceš. Dobrý, takže nic dalšího tady není, super. Tady mám tebe. Na cestě já nemám suroviny, nedostatečný pohyb, OK. Začneme propojovat totiž doly. My jsme neměli přijít do ten zlatý důl, no, ale kdo mohl vytušit, že se tady vyřítí taková parta nomadů. Hádám, že kluci nelhali, když psali, že tohle bude těžká kampaň. No jo.
Tak jo, a další tah. No mají zatracení. Uvidíme, jestli nám někdo vezme ten, že? Hele. Aha, tak tím ještě budeš tady ničit můj důl. OK, hele, Kartago. Se stáhnu, super. Šest, tři. Jo. Tři, dva. Jo. Šest, čtyři. Jo. Však v klidu, ne? Tak jsem to poladil. Tak, tady máme pana emisara, si musím zvyknout na tu novou jednotku. Když půjdeš takhle dolů... Tak. Vychválit nedostatek zdrojů. Očernit. Postavit člun na lodice. Vlichotit se do přízně. Nemám zdroje. Ale něco tady možná dokážeme udělat s tím emisarem. Mám radši generály. Tak jo. Tak. Ti budou taky za až příští tak, že někdy. A já potřebuju... Kde jsou ti moji rozbití peltastí? Já s dovolením nechci držet pozici, já bych rád jako vyjel. Vyjel, jak to bylo to přepínání akcí? Nemůžu vyjet, dobře, tak mám ukončit tak. Tak jo. Když už nemůžeme teda nic dělat. Nech můj důl na pokoji. To je blbec. Ano. Jasně, proč ne? Proč ne? Hladové zástupy lidí v ulicích žádají otevření sýpek. Bude čas na činy. Teď je čas na činy. Buď odkoupíme všechny zásoby od obchodníků a rozdělíme z lid, nebo budeme muset najít jiné rychlé řešení, které zabání hladomoru. Okay. Tak jo. Tak, udělali jsme si tohle. Co máme? Zlato, jsme pořád v mínusu. Kameny. Jídlo bychom měli být v plusu, tak co všichni držkujou furt. Aha, máme totiž to. Máme totiž nějakou morálku v háji, že jo? Věrnost, kázeň. 100% ze 100%. A proč odmítá teda splnit příkaz? Jak to mi vysvětlí? Proč odmítáte splnit příkaz, kucí? To mi fakt hlava nebere. Dobrá, tedy. Uhelný důl je v háji. Hm.
No, výborně, konečně se ti koňáci hnulí taky trošku. Oh, bych vás, kdybychom měli legie, bych vás nechal zdecimovat, kucí, jo, ale... Tak. Takže ty se vyléčíš. Tady máme emisara, toho tady zatím nechám. Tady máme jízdu. Jdi nám zabrat zlatý důl, prosím. Tak to, tady budeme muset ten zlatý důl dělat, ale aspoň už máme prachy, což je super. Tak, peltasti ještě nejsou. To už tak super není. Ale vypadá to dobře, zvládli jsme krizi. Jmenování generála, pohoda. Tak, co nás to stojí. Tak jo, máme generála. Teďka, kde ten chlap je, jakože hlavně. Tak, ty jsi tady, super. Prosím tě. Postav mi tady cestičku. Výborně, děkuji. Tak. Ukážeme tam zautočit, měli bychom. Ha! Kdo se směje teď? Co? Tak, my máme generála. Vzbudí jednotky. Že tady to ještě bude přes... Tady to jako ještě bude održku, jo, ale... Musíme opatrně, ať to můžeme... Ať tady, ty jo. Ty seš takovej zatím jako... Nitu. Nepotřebnej, nemáme totiž vliv. Bylo období v římské historii, kdy Řím neměl vliv, no temná to doba. Tak jo, Římany máme. Jízda nějak to tady kydlí, což je super, zakempit se nemůže, opevnit se nemůže, zotavit se nemůže. Tady z tohohle bychom měli být v pohodě. Jenom potřebujeme, abychom měli suroviny, nějaké peltasty, začít trošku táhnout. On je do háje, ale na ně. Já totiž si nemůžu dovolit... vykácet tady tenhle lesík kvůli stromům, jo? On totiž produkuje snad jediné... No, dřevo, které mám, jo? To je také vtipné docela. Každopádně, teda převrátíme tah. Všimli jsme si něčeho nového? Potom emisarovi? Generál je stejný, obchod stejný. Uvidíme, no, nic, další tah. Lodičke. Kartágo jede těžce námořnictvo. Správně, kucí. Ale už jsou tu znova. Dobrý. Ale dobrý je, víte, co je dobrý? Že... No, hele, my se stáhneme. Co je tohle? Etruria. Nelze přejít řeku bez mostu. To je super. Moment, já potřebuji tady si nakliknout svoje jednotky s dovolením. To není ono. Tak, tady je ta partička. Výborně. Pojď sem. Zautočíme jim tady na důl. Jak se z lesa, tak se do lesa, znáte to? Remíza, výborně. Je povzbudíš. Taky skvělý. Tak, a už tady máme důl. Parada. Produkce 4,4, no, zlato. Proč mám furt minus 7... Jo, my mám minus 73. Ale cestou to napojené je?
Zlatý důl 1,3, produkce 4,4. Kopci, lesy, produkce, no. 1,3, 4,4, to sedí. Hele, relativně v pohodě, my dovážíme hru, ale nemám jídlo. Dobře. Budeme muset jít obchodovat. Musíme tady začít dovážet jídlo, protože evidentně je někdo, kdo nemá jídlo. Kdo nemá jídlo. Všichni mají jídla dost, Sýrie nemá jídla dost. Ne, počkat, jo, my potřebujeme mít frakci, co má jídlo právě. Jasně, jasně. Tady, Helada. A co my ti dáme, co my ti můžeme dát? Vliv, vzdělání, otroci. Co na tom s tím jídlem? 8, no, a to by mělo být v pohodě, si myslím. Dobré, převratíme tak a uvidíme. Ale i tak si myslím, že by to mělo být v pohodě. Jeden tah do dokončení legie, paráda. Paráda, tady máme tohle. Cestička, pak propojíme, jo, propojíme cestou tyhle dva. 100% propojíme cestou. Zaútočit. Ty máš ještě hodně. Tak, kamenolom je můj. Ty nemůžeš přejít, dobře. Ale takže tak jako seber to tady, co můžeš a stáhni se, jo, dobrý. Zatím. Vydrance, já můžu vydrantovat vlastní důl, proč bych to dělal? Ale je dobré, že to tu je. Super, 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 super. Tak, generál, generál musíme dávat majzla, tam nechcípne chlapec. A další, další, další. Hele, jakmile dostaneme na bojiště 4-5 doplitých jednotek, což asi nedostaneme, ale rozhodně by to bylo fajn. Tak, že jo, tak budeme v pohodě. Oni ti nomádi jsou akorát nepříjemní. No. Hele, v pohodě, boříš si v podstatě vlastní důl, jo? Boříš si v podstatě vlastní důl. Chybí. OK. Dobře, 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 hele. Jsou horší věci na světě. No, teď mi aktuálně nenapadá, jaký teda, ale... Potřebujeme prostě zabrat nějaké městečko. Vítězství. Tak. Ty nemůžeš utočit? Proč ne? Jaj. Aha, tam jsou furt tyhle hajdeláci. Tak to pozor, jednak potřebujeme stáhnout generála. Tak, stáhni se. Výborně, a my chceme. Tak, spojit tyhle z ty dva města cestou. Ano, prosím, děkuji. Začni to tady bušit, protože snad nám to potom dá nějaké prašule. Jednotka Sparty. Generál. Generál do města. Povzbudí přílené jednotky. Doufám, že to zvládu. Zabít generála. To jsou všichni takový hrozní sadisti. Dobrá, hele, dobrá, nějak jsme to stabilizovali, nemáme úplně jídla, ale máme hromadu zlata. Jídlo se podle mě zlepší, já tady postavím ještě jedno pole kolem Říma, dvoje pole kolem Říma, super. Já bych strašně rád, jako fakt bych strašně rád ještě jednoho osadníka, no, víš co. Že si můžu, ne? Teoreticky jo, a jo, potřebuji ještě jednoho osadníka, hej. Ten to tady nestíhá budovat všecko. To tady nestíhá budovat, my potřebujeme pospojovat cestama, co půjde, že jo, samozřejmě.
1,3, to znamená produkce železa jede, produkce kamení jede, ne? Mám také podezření. Uhlí. Uhlí nemám, protože mi jsem přišel o důl. Ale železo je v plusu, jídlo je v plusu, dřevo není v plusu. Vzdělanost, vliv, otroci. Parádička. Uhlí a zlato, no. Uhlí a zlato. To chce trošku expandovat, a nebo tady by se dalo vylepšit město možná. Půlová hradba. Když verbu, tak nemůžu stavět, že? Tak, tržiště. Tržiště. Děláme tržiště. To by nám mělo dost pomoct. Já jsem ho měl udělat... To je, jak jsem dlouho nehrál, no. Já jsem ho měl udělat hned ze startu. Měl jsem hned ze startu udělat tržiště v Římě. To by vyřešilo docela dost problém, co se týče peněz. Jo, protože teďko to, ten Řím spotřeboval hromadu surovin, prostě, jo. Jen tak si for fun, jenom za to, že existuje PC1. Ale zase tam produkuje vzdělanost za tyhle ty srandy, no, jako to se těžko hodnotí. Ale tržiště právě dělá to, že vám tu produkci jako toho města, že to město je, nežere tolik. Tak bych to řekl. Tak. A jak mě to propojíme cestama, bude to zase, počkat. Co tady dělá Kartaginec? Vyvalčíme ji s Kartagem. Výcvik a zbraní, výborný, takže technologie by byla. OK. Tak. Jsme si vyjednali moc, počkat, jo, to ne, tohle je emisár, nebo co to je, že jo? Emisár, jo, to není invazní armáda, to je předzvěst invazní armády. Tak, vítězství, parada. Tak. To jsem nechtěl, samozřejmě, jdu pryčíc. Jsem chtěl sejít tady ten kopec jako já. Odřízneme tady tohle. Tak. A ty půjdeš... Nemůžeš jít nikam. Super. Mám radost, neříkám nic. Generál. OK, tak to... Tak vás po to. Vás tady... Bože, osadník. Vás tady povzbudíme, kluci. Tady se dělá tohle, dobrý. Relativně cajk. Zdroje? Zlato není dobrý. Takže forma vlády. 20% korupce minus 6, zlatý dů, jízdní peltasté osadník, peltastí, jo. Nám žerou strašně hodně... Všichni, v podstatě. Já, tak hodně. Korupce. Jak se tady snižuje korupce? To budou nějaké výnosy nebo něco, postavit něco, hry, nucené práce, výcvik, zabavení majetku. To je dobré, poprava otroků, reforma armády. Pozvání pro učence, no já bych radši pozvání pro zahraniční investory. By bylo mnohem lepší teda, aktuálně. Dobrý, hele v pohodě. My si tady zkusíme zabrat nějaké městečka.
A jakmile jim zkusíme zabrat nějaké městečka, tak by to mělo být... Jo. Samnie. Tohle jsou nepřátelé. Můžeme zkusit zabrat tohle, anebo tohle. To je celkem, to vypadá na stejno. Tady není žádná posadka. To je prostě obyčejné město, takže teoreticky bychom ho jako zmlátit měli. Tak. Jsou ještě jízdní. Ukážem tam zautočit? Ukážem. Prohrám, dobře. My se budeme muset... Já ty jízdní paltasty nemám moc rád. No, a ušetřili jsme aspoň nějaké ty... Hele, ušetřili jsme aspoň nějaké zlato. A navrbujem si normální paltasty za chvilku. Tak, generál půjde tady, povzbudíme je, uvidíme, nějak to vymyslíme. Tak. Dobrá, další tah. Emisár je tu. Co tady chce dělat, chlapec bídná? Na Kartagu by mohl někdo zaútočit, aby měli jiné starosti, než spát se nám do toho. Do Noé, jasně, proč ne, jako nepotřebuji válčit tady s půlkou světa zatím teda. Aha. Dobře. Dobře, ukradli nám zbožičko, pohoda. Dobrý, tak jo, moment. Tak, povzbudíme vás. Zaútočíme, doufám, že se nám to povede. Prohra. Jaj. To je dobrý teda. Hádám, že to teda nezmlátíme, co? Vítězství, výborně! Výborně. No, parada. Takže jedny peltasty přecvičíme, jedny vycvičíme, tady jsme propojili Římany cestou. Zlato už není, jo, zlato je v pohodě, uhlí, kameny, železo, jídlo, jídlo je v cajku. Každopádně, my potřebujeme obchodovat s jídlem, to znamená, ty mi tady postav tohle, jo, děkuji. Ty tady nemusíš dělat nic, zatím. A kolik máme času? No, tam je ještě jeden tah, zkusíme to Jovanum dobít. A uvidíme, jak to půjde, hele, půjde, to se zvládne, to se vyřeší. Tak to, dobře. Ještě něco? Přemýšlím, ale asi už nic tady jako teďka nevyslím. Potřebujeme zabrat zpátky uhlí, potřebujeme zabrat zpátky nějaké železo, máme, ale nemáme to připojené na město. Pak to tady potřebujeme zase propojit městama, cestama, tady nějaká práce už je hotová, protože ty cesty jsou hotové. Ale zároveň musíme udělat ještě jedny farmy, no to bude zajímavý. Tak jo, další tah. Důležité je plnit sliby, to je fakt. Tak. Co to je zač? Jo, to je ten emisar. Dobře, nevadí. Přestaň tady plout, znervozňuješ mě.
Jo, hoši, asi bych to... Makedonie s náma zrušila z důhory, jo, ale v pohodě, teda do hory. Hele, ne. Zavřem to, Spartani se zpamatuju. Každopádně, už nejsem schopný takhle z první dobré poznat jako rozdíly. Přibyli nějací noví agenti, přibyli nějaké nové mechaniky, jakožto korupce a podobně. Ale ještě jedna věc mi napadá. Sedmý rozdíl. Nevím, jestli to je až teďko tím Alexandrem, nebo to byl nějaký předešlý patch, ale musím říct, že mi to ovládání teď jako víc sedí, je to možné říct to takhle? Nebo to je o zvyku? A já si nemyslím úplně. Ty krásu, zase nám tady chcípli všichni. Wow, tak to je drsné. Sem. Může mi někdo říct, proč to nejsme schopni dobít? To je město bez posádky. Remíza, výborně. Tím pádem my budeme potřebovat víc peltastů. Ty jdeš sem a uděláš nám farmy. Takto. Potřebujeme stáhnout generála, protože tady dostaneme, jo, nemůžeme, výborně, tak, tebe musíme dát přecvičit. 100% navrbovat si další peltasty. Trosky města. Na to, že to jsou trosky města, tak se to zatraceně dobře brání, no nic. Dámy a pánové, tohle by bylo Imperium Greek Wars, dobře to říkám, ve verzi Age of Alexander. Jojo. Ani nevím, jak se tomu chlapci daří, no. Ani nevím, jak se tomu chlapci daří, ale... Ono to tak vypadá, že v tom Řecku je teď méně států. A jsou tak jako rozcmrdaní všude jinde po mapě, takže by se mu mělo dařit dobře. Každopádně... Mrkněte na tu Gamesku, hodím vám odkazy do popisku, hodím vám tam i odkaz na Discord od... tvůrců. Tímhle s tím bych jim taky chtěl ještě jednou poděkovat, že jsem dostal příležitost si Alexandra vyzkoušet. Neberte to jako nějaký product placement nebo něco podobného, jo, protože jak by řekl klasik, kvalita se prodává sama. Každopádně, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase, čau.